Mám nadupaný kon s grafikou jak svině a fogamestou. Monitor jak plátno v kyně, už ani nevzpomínám, kdy naposled se mi něco sekalo. Ale stejně to není, co to bejvalo. Tisíce stránek s pornem, na nich miliony HD videí, browsery s anonymním modem, co za nás mažou historii prohlížení. Stálo plné jadrbečka, by dneska sotva pár vteřin trvalo, ale stejně to není, co to bývalo. Ale stejně už to není, co to bývalo. Páč tenkrát pařit prince a důma s motorovkou, mělograny, klávesnice, vymlácený hendry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádnýma kozama. Vlastním tělem, teď různý konzole ovládáš přesně, kam se hnem, tam se hnej náš hráč. Jo, kde jsou ty časy, kdy se nálko na myši pleskalo? No hol už dávno, to není, co to bejvalo. Hol už dávno, to není, co to bejvalo. Máš tenkrát pařit prince a důma s motorovkou, mělograny, klávesnice, vyplácený endy od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádnejma. Te fotka ženský s pořádnejma a přírodníma bohama. Kladovi byli jste uchvatný. Mějte se krásně a do někdy. Ahoj!